Nejprve otázka, která se týká toho dnešního zápasu, vaše hodnocení. Hodnotí se velice příjemně, protože myslím si, že jsme zaslouženě vyhráli. Budu neskromnej, že mohli vyhrát i větším rozdílem, ale je to velice důležité vítězství. Začátek byl opatrnější, logicky, šlo o hodně, ale myslím si, že pak po celé utkání jsme byli lepším týmem a zasloužený 3 body. Střídal kapitán Petr Benát z důvodu zranění. Víte něco bližšího? Já doufám, že to zranění nebude vážný. Ten zákrok na něho byl tvrdý a bylo to vynucené střídání. Tak jen doufám, že Petr bude v pořádku. A ten dnešní zápas tedy byl odrazovým můstkem k cestě za záchranou? Tak takhle, oživili jsme naději. Ta situace je pořád těžká a vážná, ale zůstali jsme, jak se říká, nad vodou a budeme bojovat až do konce. Děkuju. Prosím.